Obec Kux se nachází v malebném podkrkonošském údolí horního toku řeky Labe. Zdejší místo je proslulé nejen svou působivou přírodou, ale také historickými památkami. Dominantu Kuxského údolí představuje Hospital Kux, který v roce 2015 prošel celkovou rekonstrukcí v rámci projektu Granátové jablko. Jedním z důvodů, proč Kux vznikl, byla jaksi Šporkova odpověď na to, že nebyl přijat tehdejší šlechtickou společností. No a on se rozhodl v jistém momentu, že se nebude snažit do ní nějak proniknout, že cesta tam byla zavřena, a rozhodl se pro život šlechtice vesnického, respektive šlechtice nežijícího v centru. No a jedním z projevů tohoto jeho rozhodnutí byl i jistý životní styl, který on musel zachovávat. No a tudíž se rozhodl na základě existence minerálních pramenů tady v Kuxu, že si zde vybuduje svoji letní rezidenci. To jsou ty bývalé Kuxské lázně, dnes obec Kux na opačném břehu. Lázně jako místo života, letní rezidence jako místo zábav, intrik, oper, ohňostrojů, projednávání světských záležitostí. Významnou památkou Hospitalu Kux je kostel Nejsvětější Trojice. Byl postaven z neomítnutých pískovcových kvádrů podle plánů a pod dohledem uznávaného barokního architekta Giovanniho Battisty Aliprandiho. Kostel byl vysvěcen roku 1717. V minulosti toto místo patřilo k duchovní očistě zdejších pacientů. Baroko samozřejmě musí, nebo mělo by, či dávalo, jak to budeme chápat, na všecko jistou odpověď, jistou negativní odpověď. A tudíž naproti těm živoucím lázním a letní rezidenci nechal Špork vybudovat budovu smrti. Budovu hospitalu pro 100 práce neschopných starců, v němž tedy lidé se nebavili, ale naopak umírali a svou pouť po tom pozemském světě končívali. Dominantu levého a pravého křídla Hospitalu Kux tvoří alegorie soch, jejichž autorem byl tehdy 28letý sochař Matyáš Bernard Braun. Levá řada soch představuje ctnosti. Vpředu anděl blažené smrti. Za ním pak následují
víra s křížem, naděje s toužebným zrakem vzhůru, láska coby matka, trpělivost s beránkem, moudrost hledící do poučné minulosti i nadějné budoucnosti, statečnost s maršálskou holí, cudnost se zastřenou tváří a párem hrdliček, pilnost opřená o úl, štědrost s rohem hojnosti, upřímnost se srdcem na dlani, slepá spravedlnost a střídmost s naplněným pohárem, který značí její smysl pro míru. Pravou řadu soch představují neřesti. V popředí stojí plačící anděl žalostné smrti a po něm následují pýcha s pávem u nohou, lakomství, směšci peněz a truhlou pokladů, smilstvo ješitně se vzhlížející v zrcadle, závist se vzteklým psem, mlsné obžerství s tučným vepřem, vzteklý hněv s medvědem, lenost spící na oslu, zoufalství vrážející si dýku do prsou, roztančená a bezstarostná lehkomyslnost, pomluva s vyplazeným jazykem a lstivost ve škrabošce s liškou u nohou. Poslední z neřestí, křivopřísežný podvod, se na první pohled liší od předcházejících. Pochází až z 80. let 19. století od rakouského sochaře Selinga. Terasu zdobí alegorie 8 blahoslavenství, rovněž z Braunovy dílny. Vyjdeme-li po pravé terase vzhůru, stopujeme postavy od západu k východu. Blahoslavení čistého srdce se srdcem vyzdviženým v pravici, pokorní blahoslavení tiší, blahoslavení, kteří trpí pro spravedlnost, nesoucí kříž na rameni, blahoslavení, kteří lační po spravedlnosti s váhami v ruce, blahoslavení chudí duchem s korunou a kalichem, blahoslavení pokojní v brnění, blahoslavení milosrdní s dítkem a blahoslavení lkající v opoře o kříž. Uprostřed terasy pak stojí socha znázorňující náboženství. Před ní stojí empírová váza, coby průduch k hraběcí hrobce pod terasou. Většina návštěvníků si spojuje Kux se sochami Matyáše Brauna. Nicméně vstupujeme do jedné z nejkrásnějších místností hospitalu, konkrétně do barokní oficíny lékárny u Granátového jablka. Jedná se o jednu z nejstarších barokních lékáren v Čechách a tato lékárna byla vždy veřejným prostorem, kdy chovanci měli léky zdarma, nicméně pokud jste si přinesli bylinky, milosrdní bratři vám bylinky zpracovali v laboratořích a poté už jste měli léky také zdarma. Název Granátové jablko je jasný z důvodu správy lékárny. Správcemi celého hospitalu byli milosrdní bratři, kteří měli ve znaku granátové jablko. A granátové jablko v té křesťanské věrouce znamená jakési zmrtvýchvstání, znovu oživení. A proto možná i název celého projektu Kux Granátové jablko, kdy projekt zajišťoval znovu oživení, naplnění prostor, které doposud byly bez jakéhokoliv užitku. Stavební činnost byla zúžena do poměrně krátké doby, kdy prakticky v průběhu 20 měsíců se muselo podařit obnovit 100% areálu. Od střechy až po sklep
ale stejně tak i exteriéry, takže zde pracovalo několik sdružení. Hlavním generálním zhotovitelem byla firma Hochtief, sdružení s firmou Gemma Art. No a stejně tak i zahrady, kde bylo rovněž sdružení firmy Hochtief s firmou H. Rekultivace. Veškerá výzdoba kuksu, ta zamýšlená, jaksi hospitální, nějakým způsobem vypovídá o posledních věcech člověka. Máme tady ten slavný tanec smrti, jsou tady různé lebky, malované dveře do hrobky a další záležitosti. Takže ta výzdoba nebyla taková jako honosná, zámecká, jak by se mohlo zdát právě zde, ale naopak taková spíše střídmá, uměřená, lemující tu správnou cestu k té smrti. Procházíme hlavní chodbou hospitalu, která vždy fungovala jako komunikace mezi konventem, řádu Milosrdných bratří a hospitalem. Chodba byla vyzdobena již za života hraběte Šporka 52 nástinnými malbami z cyklu Tance smrti. Jedná se o výzdobu fresek, kde vidíme smrt, jak si bere jednotlivé stavy. V hierarchii od krále, papeže až po blázna, ožralu, slepce. Stejně tak tady vidíme i různé věkové rozdíly. Smrt si bere babu, starce, ale i dítě. Chodba byla až doposud zabílena několika vrstvami vápna a hlinky, neboť již v roku 1757 byla celá chodba, respektive prostory hospitalu, dezinfikovány vápnem, neboť hospital byl využit jako lazaret pro 6 000 raněných vojáků a vypukla zde tyfová epidemie. Procházíme prakticky největším sálem hospitalu, který v současné době slouží jako lapidárium originálu cností a neřestí od Matyáše Brauna. Nicméně tento prostor původně sloužil jako nemocnice, kdy zde bylo uloženo 34 lůžek pro nemocné či vysloužilé vojáky nebo chovance. No a jak tady vidíme změnu využití v minulosti, tak stejně tak se mění využití některých prostor hospitalu, kdy například jeho západní křídlo, které doposud bylo prakticky bez využití, bez veškerých instalací, doznává značné změny, kdy původní ložnice chovanců budou sloužit jako učebny pro malé děti ze základní umělecké školy nebo i pro studenty farmacie, anebo i pro odbornou nebo neodbornou veřejnost, která se zde bude vzdělávat v bylinkářství, v umění, v hudbě a tak dále. Takže opravdu vidíme, že průběh využití hospitalů se mění od toho sociálního charakteru až po vzdělávací. Zásluhou celkové rekonstrukce se podařilo hospitalu Kux navrátit jeho původní tvář tak, jak před mnoha lety bylo záměrem hraběte Františka Antonína Šporka, který nechal vybudovat velkolepý, umělecký a takřka dokonalý areál, skýtající v té době svým hostům nejlepší možné atrakce a pohodlí
či odpočinek. Chceme-li ty památky stejně jako muzea, obecně vůbec tyhle ty paměťové instituce jako celek zapojit do života společnosti i jinak než jako nějaké ukázky, tak do nich musíme jaksi vníst ten život zvnějšku, aby oni zároveň pronikli do toho života zvnějšku. Zatím se mi jeví, že ti návštěvníci tu rekonstrukci kvitují velmi pozitivně a samozřejmě jsme na začátku, ještě spousta věcí nás čeká, spousta práce. Takže pořád si myslím, že to srovnání vývoje ještě nekončí a že mě ještě čeká možná dost práce tady, nebo respektive myslím si, že mě čeká dost práce. Neboť v průběhu toho projektu a i před projektem, i předtím se ti lidé, kteří na tom projektu pracovali, měnili v průběhu času. Nicméně osobně to vnímám, už nyní mohu říci, že to smysl mělo.